Dobrý den, vítám vás na prohlídce bytu v tomto hezkém, kompletně zrevitalizovaném a kompletně zatepleném domě. Tento dům se nachází na okraji Višňovky a je na velmi strategickém místě. Tento dům je pouhý 1 kilometr od centra města. Ve škole a ve školce jste do 5 minut. A supermarkety i poliklinika jsou téměř na dohled. Již samotný vstup do domu svědčí o jeho výborném stavu. Například je zde úplně nový výtah, který vás vyveze i do zvýšeného přízemí, kde je byt, který vám nabízíme. Tento bezbariérový zděný byt je sice v původním stavu, ale má nová okna, betonové podlahy, kompletně nové stoupačky i nový hlavní přípod elektřiny i internetu a zavedený plyn. Takže pokud se rozhodnete pro jeho úpravu, máte vše předem připravené a nejste ničím omezení. Základní dispozice bytu je velmi příjemná. 3 samostatné pokoje s možností propojení zvyšují variabilitu bytu i bez stavebních úprav. Rovněž oceňuji samostatnou toaletu a oddělená kuchyň je dle mého úsudku velmi dobrá volba. Navíc propojení by v tomto bytě mohl být technický problém. Začínám prohlídku rovnou v tomto největším pokoji, protože ten vám určitě udělá radost. Nejenže je krásně prosluněný, ale má vyhlídku do tichých soukromých zahrad. Prostě to je pokoj ideální pro odpočinek i relaxaci. Stejně prosluněný je i tento pokoj, rovněž s výhledem do zeleně. Je ideální pro ložnici nebo dětský pokoj. V tomto nejmenším pokoji můžete obnovit i vstup od kuchyně. A teď jsme v původní kuchyni, která má výhled do ulice a ideální polohu na sever, takže i v létě se tu dobře vaří. Nová kuchyňská linka, která bude lépe rozložena, jistě zajistí komfortní vaření i dostatek úložných prostor. A tady naproti, na zdi, si dokážu představit televizi pro paní domu. Nakonec zbývá ještě koupelna. Je sice menší, ale určitě vám postačí. Hlavní je, že má nové přívody. V bytě je také centrální topení i teplá voda, takže se o nic nemusíte starat. A teď možná něco, co vás potěší. Tento byt má nebývalé soukromí, protože v jeho sousedství jsou jenom sklepy. Jeden patří i k bytu. Těsně pod okny bytu je uzavřený prostor s lavičkou, kde si můžete posedět. Je tady moc hezky. Kdykoliv si tady můžete vypít svou oblíbenou kávu nebo sledovat děti, jak tady drandí na koloběžce. A ty můžete mít uskladněný hned tady za dveřmi. Je tady několik koláren. Myslíte, že tento byt je ideální právě pro vás? Pokud ano, tak ještě doplním, že byt ani dům nemá žádné dluhy. Naopak, má našetřeno. Fond oprav je 1750 korun a na topení díky zateplení hodně ušetříte. Měsíčně se platí jen 700 korun. Byt je vhodný jak pro rodinu, tak i pro starší generaci. Přijďte na prohlídku. Přijďte se podívat, kde můžete bydlet.